5, 4, 3, 2, 1. Pojď pro killera. Jdeme. Duplex. Sorry. Desát procent, takže už před dotková, před bublová. Na spoty. Už tu jde na spotek, už nikdo jde, nebuďte, Kozarus, to samý, a už tam buďte tady, už není důvod stát mimo. Jdeme. Kick. Jdeme. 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 Je suplex. Jdeme. No, možná se je dřív, ale dobrý, změna. Hezký suplex. Jo. Ne, do toho ne. Ty vás děláš si prdel, vole. Tyhle jsou nepříjemný. Nebude kudal teďka, ty vás do něj resnete, ale že... A tě, může toho resnout někdo jiný než já, druhý díči? Já ho asi můžu resnout. Prvně se kluzal, sudu. Mám lagy, bo. Teď. A. Rostupu. Tím se můžeš zvednout. Fox. Máš. Aze. Na spoty, nevadí, že tam jsou ty stompry, jděte pod ně normálně, v klidu. Disrupting. To si děláš prdel, ty vole. To. Yeah. Jdeme. Ah. Buď mlčet, nebo říkat, co se děje. Jo, dobrý. Jdeme. Yeah. Ah. Jdeme. Ah. Jdeme. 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 Jdeme, sorry, možná jsem žel dřív. Jdeme. Bude suplex, jo? Já fázi, klidně rozestupy už. Suplex. Máš síla. Lidně už nestujte na sobě, ať pak jste na ty skoky připravený, jo. A přes imunity ty skoky, jo. Potom. Máme za cooldown, to se jako ta. Potky, kdo si nedal. Druhý. Kick. Bacha, musíme až na stranu a končej ty, budou pásy, teda padaj slemy.
ty hafáš, Morát, hop. Dobrý, přežil jsem to. To zabítva. Bude kick? Thor, kick. Dáš. Doufám. To teď je. Jo. Yes. Dobrý. Dobrý. Porazil jsem Adama. Já se těším já prostě jen na hácečku, jak to všichni budou tančit jako víly. Tančím. Co celá co vypadne na bonus roll? A ne, jestli mi to něco padá, ale já ten bonus roll použiju, protože mi bude na nic a mám goldy.